Lyže nebo kolo? V zimě lyže, v létě kolo. Zima nebo léto? Já bych neuměla žít ani bez léta, ani bez zimy, ale přiznám se, že čím jsem starší, tím více přikláním k létu. Moře nebo hory? Jednoznačně hory. Praha nebo Písek? Já to musím nakombinovat na práci. Pro mladšího člověka Praha, jednou na stáří Písek. Sport nejoblíbenější? Nemám nejoblíbenější sport. Pro mě sport má nějaké jako součásti a jedna bez druhé nemůže být. Oblíbené jídlo? Tak těch je hodně. Tak teď rychle mě napadají třeba meruňkový knedlíky s tvarohem, ale stejně tak řeknu kvalitní biftek ze svíčkový. Pivo nebo víno? Víno. Oblíbený parfém? Kromě Calvina Kleina Bee, který používám mnoho let, tak jsem si ještě oblíbila voňavku od Abercrombie. Oblíbená kosmetika? Pajot. Oblíbený sportovec? Alberto Tomba, muž s obrovským charisma a z takových těch českých velkých jmén Ivan Lendl. Oblíbený tanec? No, přiznám se, že bych radši řekla nějaká diskotéka, ale když už, tak vals. Oblíbená kniha? V dětství Kocour Mikeš a Robinson Crusoe. Oblíbený film? Nevěsta na útěku a Pretty Woman. Srdci nejbližší místo? Tak já řeknu dvě, Šumava a italské Dolomity.